úvodní obrazovce se nám ukáže nabídka jazyků. Jelikož češtinu konzole nemá, tak asi zvolíme nejběžnější jazyk, a to je angličtina. Region zvolíme Evropu. Tady si můžeme zobrazit nějaký informace v angličtině před použitím konzole, ale vlastně to nepotřebujeme, tak dáme další. Další fází nastavení je internetové připojení. Můžete použít pevné připojení kabelem, pokud máte OLED model, tak nepotřebujete ani adaptér pro toto připojení přes USBčko a můžete píchnout kabel přímo do dokovací stanice. Nebo můžete se vrátit a nastavit připojení prostřednictvím Wi-Fi. A následně se dostaneme do fáze nastavení časového pásma. Tam zvolíme plus jedničku, Berlín, Řím. No a přesuneme se k tomu nejdůležitějšímu, a to je k nastavení uživatele. Jako nový uživatel je potřeba vytvořit účet. Takže kliknete na vytvoření uživatele, zvolte si libovolnou ikonku, pojmenujte si ten daný účet. To zadávání můžete dělat i prostřednictvím dotykové obrazovky. Já to tady ve videu dělám pomocí ovladačů, protože mám switche v dokovací stanici. Ale určitě je jednodušší to psát dotykově přímo na displeji. Teď už máme účet v konzoli hotovej, ale je zapotřebí se zaregistrovat přímo na Nintendo stránkách. To je poměrně jednoduché, Nintendo to má řešený docela šikovně. Když se vám ukáže tahleta nabídka, tak dáte vytvořit nový účet. Tady vypíšete vaši e-mailovou adresu, na kterou vám dorazí instrukce pro registraci účtu. Kliknete na odeslat e-mail. Šup. A můžete se jít podívat. E-mail byl odeslán. V e-mailu pak naleznete odkaz, na který kliknete. Bacha, je aktivní jenom 24 hodin. Dáte vytvořit účet pro sebe. Zadáte si uživatelské jméno, e-mailovou adresu, zvolíte si heslo. Zadáte datum narození, pohlaví, zemi, ze který pocházíte, a časovou zónu, kterou jste vesměs už přednastavili v konzoli. Potvrdíte, že souhlasíte s podmínkama a dáte pokračovat. Ještě si nastavíte, jestli chcete dostávat reklamní e-maily nebo nechcete, dáte potvrdit a registrovat. Tady je takový sumář vašich informací registrovaných, dáte zobrazit potvrzovací kód. A tenhle ten kód zapíšete právě do vaší konzole. Potvrdíte a svůj účet přímo se switchem propojíte. A je to. Úvodní nastavení máte za sebou. Ještě si můžete zvolit, jestli chcete přidat ještě nějakýho uživatele konzole. To znamená, jestli třeba budou používat konzoli děti, tak můžete zadat profil jak pro jedno prcka, tak i pro druhýho, ale nemusíte. Nintendo taky nabízí možnost rodičovské kontroly, ale tu teďka nebudem nastavovat, o tom možná třeba příště, pokud by byl zájem. Takže přeskočíme, máčkneme na ovladači Home Button tlačítko a máme hotovo. Takhle vypadá základní obrazovka Nintendo Switch.